Nacházíme se ve studiu Ypsilon a tady mám plakátek na festiválek pro děti, který je 27. června 2022, čili těsně před prázdninami. No, dětmi se zabýváme od samotného založení studia Ypsilon, protože hrát pro děti, to znamená vědět, jací diváci k nám do divadla budou chodit příště. Protože už na dětech vždycky je vidět ta proměna mentality. A když člověk pozoruje děti, srovnává to se svým dětstvím nebo se svými dětmi, které už jsou třeba velké nebo dokonce dospělé, tak vidíme, co třeba nás čeká v budoucnu. Na tomto festiválku budou 3 inscenace. A to už kolegové řeknou. Tak, já vám představím 2 inscenace, které uvidíte na tom festiválku. Jedna z nich se jmenuje Vosička, aneb jak byla vosa Marcelka ráda, že je. A je to o vose, která se narodila bez křídelek a vzdor tomu, že měla takové neštěstí v životě, tak měla zároveň i štěstí, protože potkala kamarády, díky kterým se tím životem nesla, jak kdyby ty křídelka měla. Takže je to inscenace o přátelství, kamarádství, které může v podstatě vykompenzovat i tenhle ten velký handicap. A druhou inscenaci, kterou uvidíte z naší ypsilonské dílny, to je inscenace Honzy Bradáče, kolegy, které účinkuje s kolegou Krištofem Mendem a jmenuje se Hudbajky a je o tom, že i nástroje hudební mají vlastně duši. A obě tyto představení můžete vidět 27. června, Hudbajky můžete vidět od 9 hodin a od 13.00 se můžete přijít podívat na Vosičku. V 11 hodin se odehraje představení Naivního divadla Liberec, které přijede s dobrodružnou komedií Lišák Renard. Uvidíte největšího lupiče všech dob a jestli vás zajímá, kam až takové lupičství může dojít, tak musíte určitě přijít, samozřejmě s dětmi.